Vyčítal bych si, kdybychom z opatrnosti nevyužili příležitost na snižování daní. Za to jdu i na barikády. A jestli mám na něčem v politice padnout, tak méně státu, méně byrokracie, více svobody a menší daně to za to stojí. <laughs> Zajímá vás, kdo je autorem tohoto výroku? Hm? Tak si pár vteřin počkejte a za chvíli se to dozvíte. Do té doby můžete typovat. Krásný večer, přátelé. Tak jak pak kterak? Už víte, kdo je autorem toho citátu, který jsem se vám tady hned v úvodu snažila se vším mírou procítěnosti přednést. Kdybyste náhodou ještě váhali nebo pochybovali, tak vám dám malou nápovědu, že ho pronesl 22. listopadu 2020, čili nejsou to stále ještě ani tři roky. Hm? Typujete správně, pokud jste si mysleli, že autorem citátu je náš současný premiér, pan Petr Fiala. <laughs> Tady máte důkaz, že to opravdu tak je. Dokonce je tam ještě i smajlík na konci, aby to jo odpovídal. Vlastně bych řekla, že když se na to podíváme, všechno je naopak. Že jo? Chtěl snižování daní, teď daně zvyšuje. Chtěl více svobody, a už jmenoval do funkce druhého cenzora, který nastupuje potom prvním, který nebyl příliš úspěšný. Tak uvidíme, jestli to bude sekáč, který se nezakecá. Do toho chtěl méně státu a výsledek je, že stát neustále bují, počty státních úředníků se zvětšují. Optikou těchto slibů a toho, jak ty sliby v reálu dopadly, bych skoro řekla, že je velká klika, že pan premiér nepatří k těm politikům, kteří říkají, že by chtěli mír protože kdyby to říkal, tak s největší pravděpodobností by nám všem teď svištěly kůlky kolem očí a uší a kolem hlavy a všude možně. Takže tak jako jsme viděli pohádku o Karlíkovi a továrně na čokoládu, tak začíná mít pocit, že pan Fiala by si mohl z fleku zřídit továrnu na sliby. On vlastně je taková velká továrna na sliby. A myslím, že kdyby to mělo odpovídat velikostně, velikosti těch jeho slibů a míře porušování, tak by ta továrna musela vypadat aspoň nějak takhle. No, měli jste celou dobu, nebo měli jste tady několikrát takový pocit, že jsem zapomněla na rubriku Ať si pindá. Já jsem jí teď dala na chvíli k ledu, protože přece jenom v těch výrocích našich politiků byl trochu problém vybrat, co je větší pindání a pozornosti hodnější pindání než něco jiného. Ale tentokrát jsem se rozhodla, že touhle rubrikou odstartujeme a že stojí za to, Stojí za to si připomínat výroky našich vrcholních politiků, to, jaký je rozdíl mezi tím, co nám říkali v opozici a jak se tváří ve vládě. Ostatně, když jsme u té vlády, tak vláda má důvěru v poslanecké sněmovně. Sice nemá důvěru voličů, nemá důvěru této společnosti, ale očividně stále ještě má důvěru alespoň svých zákonodárců. Byť, jak si v dnešním streamu později také řekneme, je to taková trochu slepá důvěra. No, ale já si tady udělám ještě hned v úvodu promo. Na svůj čtvrteční stream, protože mluvíme-li o vládě, mluvíme-li o Petru Fialovi, mluvíme-li o ODS, tak já tady ve čtvrtek budu mít hosta, který, jak doufám, nám trochu pootkryje to, co se vůbec v ODS děje, jak ty věci vidí Petr Fiala, jak ty věci vidí dlouholetý vrcholný politik ODS. Myslím si, že bude mít hodně co říct i k tomu, jestli koalice spolu půjde nebo nepůjde společně do evropských voleb, protože tohle velké překvapení by se mělo rozlousknout během října. Takže těšte se na čtvrtek, já zatím nebudu jméno toho hosta říkat, možná vám ho prozradím, když budete hodní na konci dnešního streamu. Ale zapište si do diáře, že tento čtvrtek od 21 hodin Máte opět sedět uh, na svém místě, protože i já budu na svém místě a tentokrát s hostem. V politice se nám toho dělo opravdu hodně. Uh, třeba takový prezident Petr Pavel se hodně divil tomu, že jsou na něj najednou senátoři zlí. Že poté, co si senátoři utrhli ostudu a odmávali prezidentovi na ústavního soudce pana Fremra, a pak z toho teda byla veliká ostuda a velké pozdvižení, tak teď s dalším nominantem, panem Simonem, byli velmi ostražití. Dokonce to hlasování skončilo pro prezidenta velikým výpraskem. Bylo to, tuším, že nějakých ze 73 poslanců 23. Pouhých 23 hlasovalo pro pana Simona. Dá se tedy tušit, že v 1.80 členem Senátu už má prezident pouze 23 poslušných, což přece jenom vzhledem k tomu, že je ve funkci teprve pár měsíců, tak si myslím, že už je to docela solidní skóre. Ale bylo hezké, jak on se divil tomu, proč je pan Simon tak grilován a co všechno ten senát řeší. V podstatě jako kdyby prezident říkal, co blbnete, já jsem vám tady přived kandidáta, co se vám na něm nelíbí, tak ho prostě odmávejte, na nic se neptejte a bude všechno vyřešeno. Ale líbila se mi interpretace, kterou v pátečním potrženo sečteno nabídl Vlastimil Tlustý, když se o tomhle tématu s Xaverem bavili. Takže pojďme si teď jako takovou malou ochutnávku dát úryvek z pátečního podtržena sečtená, abyste ostatně věděli, co si třeba můžete pro inspiraci pustit po dnešním streamu. Ti, co si vybrali pana kandidáta, pana prezidenta, teda zvoleného, tak podle mého názoru přemýšleli o tom, jak v této naší rozdělené společnosti, kde Lec, kdo nenávidí leckoho, jak to udělat, aby získal většinu? A uvědomili si, že se to dá udělat velice zvláštním způsobem, že se pro něj dají získat ti, kteří ho měli rádi před 30 lety, s těma, kteří ho mají rádi po transformaci. Ano. Jo? Chá chápete, tak to je, To znamená, aby byl podporovatelný pro lidi, kteří z nostalgie vzpomínají na. Časy před rokem 89. Ano. Někteří z nich určitě volili, asi jich bylo hodně. A pak, aby ho zároveň volili uh, ty, kterým se svorně říká pravda láska. No a povedlo se jim to, ty dvě skupiny pro něj získaly většinu. No ale on je teď v situaci, kdy při každém kroku jedním udělá radost a druhý zklame. A k mě napadlo, že on by měl převzít systems, já jsem tady dneska popoužil po Praze, takzvaný zip, jo. Vždycky ten samý den jednou udělat radost těm nostalgikům a, a pak druhým nostalgikům, jo. A no, ono teda v konečném důsledku to povede k tomu, že ho nebudou podporovat ani jedni. Ale na začátku byla většinová podpora. Takže možná, bychom to mohli para, parafrázovat mission impossible. No to nejde, jo. No tak, Teď ho grilují jedni, pak ho budou grilovat druzí. No, je to přesně tak a je to i o tom, že když zbudíte velká očekávání, tak o to větší a těžší jsou potom ty pády. Ostatně o důvěře prezidentovi, o důvěře dalším politikům si tady ještě budeme dneska povídat. Jak jste si určitě všimli, tak jsem si tady, zatímco co jste sledovali video, tak jsem si tady takhle naaranžovala to x, abych tu dneska nebyla, nebyla tak sama, protože hned se mi líp povídá, když tady vedle sebe mám tuhle tu růžovou nádhernou záležitost. Ale Pojďme se rovnou vrhnout na vaše dotazy. První byla Alexandra Krátká, která přeje krásný večer a všechny zdraví, takže zdravíme Alexandru Krátkou. Zdravíme taky Jiřího Kašpara, který píše, že Slovensko žije. No, Slovensko pravděpodobně teď bude žít celou tou záležitostí ohledně jmenování vlády, protože, jak jistě víte, tak prezidentka Čaputová se vzepřela proti jednomu z nominantů a sice nominantovi na ministra životního prostředí, protože je to klimaskeptik. Přece nemůžete udělat kozla zahradníkem, že? Takže je na tom, zase se nám na tom hezky ukazuje, jak někteří velcí demokrati si tu demokracii vlastně tak jako vykládají trochu po svém, ale to už prostě k politice patří. Ostatně za chvíli se tu budeme ještě povídat taky o jednom dalším demokratovi který nám odhalil neúplně demokratický způsob svého uvažování. Jana Špegele, zdraví z Bavorska a posílá pět éček. E Jano, děkuji moc a zdravím vás do Bavor. Když jsme u toho Bavorska, tak zaznamenala jsem informace o tom, jak se v Bavorsku, nebo nejenom v Bavorsku, ale vlastně teda v celém Německu i v dalších spolkových republikách, jak se nám najednou mění ta atmosféra, mění se nám pohled na migraci. Ještě před pár lety všichni opakovali mantru Wir schaffen das, kterou opakovala kancléřka Angela Merklová, a dneska už Olaf Scholz, pan kancléř, volá potom, aby byli nelegální migranti masově deportováni, masově deportováni, protože migrační kapacity praskají ve švech, jsou na nějakých 97% a situace už je neúnosná. Do toho jsme tu i v posledních dnech měli záběry z nejrůznějších evropských velkých měst a evropských metropolí o tom, jak jsou tam pořádány pro palestinské demonstrace. Bylo to, uh, bylo to i v Anglii, kde byly, teda, kde byly teda velice ostré, bylo to v Německu, bylo to ve Francii, takže najednou se tady naši úžasní evropští politici strašně diví tomu, že poté, co sem pustili uh, tisíce, vlastně můžeme říct ta tisíce, skoro bychom mohli říct i miliony lidí z naprosto odlišného kulturního a náboženského prostředí, takže je tady problém. Přitom někteří škarohlídi, jako jsem třeba já, nebo jako byl i třeba, nebo jako je i profesor Robejšek, kterého jsem tady měla minulý týden, ale mnozí a mnozí další říkali, že to bude problém a tehdy létali vzduchem nálepky o tom, kdo je tady xenofo, prasista a, a, ještě něco mnohem horšího. No a dneska už všichni procitli ze sna. Všichni procitli ze sna, že tu otevřenou náruč prostě nelze mít do nekonečna. Martin, pana Vystrčila chápu, <laughs> rád by se podobal tělesně nevelkému, ale v mých očích velkému panu Kuberovi. Zatím mu to jde, ale jen těsně. No, vy jste mi, Martine, vlastně nahrál na uh, jedno z témat, o kterém jsem stejně chtěla v rámci dnešního streamu mluvit, ostatně máme ho i v titulku, a to je pan Vystrčil. <laughs> Pan Vystrčil, eh, jednak je to jeden z těch demokratů, kteří teda demokracie mají nejraději v té verbální rovině. Jakmile eh, je to demokracie, která se projevuje svobodnou vůlí voličů, nedej bože, když ještě ta vůle voličů je jiná, než by se líbilo panu Vystrčilovi a spol, tak už najednou je to všechno o něčem jiném. Ale pan Vystrčil napsal na X krásnou oslavu toho, jak dopadly volby v Polsku. Já vám to přečtu, poslouchejte dobře. Výsledky voleb do polského sejmu dávají silnou naději občanské platformě plus třetí cestě plus levici vládnout v koalici. V polském senátu budou mít tyto strany celkem 58 senátorů ze 100, tedy většina v obou komorách pro opozici. To je pro mě povzbuzující výsledek, napsal pan Vystrčil. Možná to někomu na první dobrou nedocvakne, ale realita je taková, že právo a spravedlnost je již prohru v těch volbách, přestože byli první na pásce, ale to, že budou de facto odstaveni těmi stranami, které pan Vystrčil jmenuje, tak tohle právo a spravedlnost je dlouholetým Řekla bych velmi zásadním partnerem právě ODS, ze které pan vystrčil pochází. Takže nevím, jestli si pan vystrčil v tu chvíli seděl na vedení, nebo eh, jestli se dopustil toho luxusu, že chvíli myslel sám za sebe. Pokud ano, tak by se na to dala říct ta eh, legendární věta doktora Fasta z filmových básníků, že vždycky nejvíce myslí ti, kteří toho nejméně ví a pochopitelně rychlá odezva na páně Vystrčilova slova na sebe nedala dlouho čekat. Skritizovala ho řada jeho kolegů. Aleksandr Vondra, který má být lídrem ODS do Evropského parlamentu, dokonce se ozval i Mirek Topolánek který se uvědomuje, jak zásadním partnerem právo a spravedlnost vždycky pro ODS bylo. No vidíte to a zároveň je to krásný, krásná ukázka toho, jak najednou přestávají platit nějaké ty politické schody a programy a podobné věci, protože pan Vystrčil z ODS, která se stále hlásí k tomu, že je to pravicová strana, tady najednou slaví, že ve vládě by sedět levice. Nejenom levice v podobě levice, ale prostě i občanská platforma, která svým stylem politiky je zkrátka levicová progresivistická strana. A panu Vystrčilovi to vůbec nevadí, tento slaví a ještě považuje málem za svátek demokracie to, že druhý, třetí a čtvrtý na pásce odstaví v rámci demokracie odvládnutí toho, kdo byl první. Komu voliči dali největší důvěru. No, uh, musím říct, že pan vystrčil je opravdu státník falických rozměrů. Nemám proto jiný výraz. Ale myslím, že o panu vystrčilovi jsme si pěkně povídali i s Ksaverem v rámci aktuálního dílu za stranu a za lidi. Takže to pro vás může být druhý dobrý tip, co si můžete pustit pustit po dnešním streamu. Já jsem tam dokonce někde říkala, že pan Vystrčil je vlastně, že když ho člověk vidí, jak on je prostě se dostal do té vysoké funkce a naprosto na to nemá a působí tam takhle nešťastně, a jednou se dopustí nějaké vlastní myšlenky, vys tento citát a hned je z toho průšvih, že člověk by ho skoro pochoval, řekl by mu, ale Milošku neboj, to bude dobrý, že by ho tak mateřsky člověk přivinul na hruď a, a tak ho jako pokonejšil, no. Možná, že jsem na něj byla příliš hodná, že za tyhle výroky si žádné extra konejšení nezaslouží. Libor Lukačovič, pozdravujem zo Slovenska a děkujem za stream s panem Robejškem. Tak Libore, já moc děkuju, také vás zdravím na Slovensko, doufám, že to tam všechno zvládáte, ty záležitosti kolem nové vlády. A děkuji pochopitelně i za pochvalu streamu. Já jsem si vysílání s profesorem Robejškem užila. A musím říct, že pro mě bylo příjemným překvapením vůbec to osobní setkání, které proběhlo úplně poprvé, protože já jsem pana, pana profesora vždycky vnímala jako velice seriózního, solidního pána, kterým on bez pochyby je, ale hrozně mě mile překvapilo i to, že má smysl pro humor. Což si myslím, že je u lidí docela důležité a i na tom streamu během našeho vzájemného povídání se to několikrát ukázalo. A to musím říct, že pro mě bylo jedním z nejmilejších překvapení, jaké vůbec mohlo být. A, a na tenhle stream budu ještě dlouho, dlouho s láskou vzpomínat a budu taky doufat, že si to ještě někdy zopakujeme. Kronstar, u pana Huliaka nejde tak o jeho uh, klimaskepsy, ale o to, že říkal, že utne neziskovky typu kontrola systů a rozbije jim biznis tunely se státními lesy. Ano, máte pravdu, že to, že je pan Huliak klimaskeptik, je vlastně jenom taková zástěrka, ale daleko větší problém byly patrně, uh, patrně ty neziskovky, ale... Každopádně, každopádně, buď jak, buď je to, je to velmi zajímavá situace a je vidět, že paní Čaputová, přestože bude končit a přestože je to jenom taková marketingová loutka, tak se občas dokáže vzedmout, nebo dokáže. Občas jsme možná, možná mohli říct, že občas je dokázána se zvednout <laughs> nebo nucena se zvednout k nějakému politickému aktu, k nějaké politické aktivitě. Uh, takže vidět, že na to, že odchází, že se vlastně ještě až tak úplně nevzdává, že už to není jenom o tom, že by to tam chtěla doklepat, ale že zkrátka ti, kteří stojí za ní, ti loutkovodiči, říkají, hele, ještě tam seš, ještě tam sedíš, tak musíš. Janik Kuželová, zdravím všechny přítomné, posílám malé, vlezné, jako vždy. Janík my moc děkujeme a přeju vám krásný večer a krásné sledování dnešního streamu. Aktuálně se nás tady sešlo, kromě Janik a mě, ještě dalších 6200 sledujících, takže děkuju všem. Luděk rozehnal i dnes. Senátu vadí pleny ve vyšší sazbě i změny v daních pro obce. Balíček však pustí dál. Takhle to vypadá, když máme naprosto zbytečnou instituci. Ale <hý> ty tlaky na to, aby když balíček sněmovnou přes veškeré výhrady a přes veškeré tlaky prošel v té podobě, v jaké prošel. Tak aby nebyla snaha senátorů do toho vnášet nějakou svoji invenci a podobně jako pan senátor vystrčil myslet, ale aby se to všechno odmávalo tak jak má. Ty snahy jsou pochopitelně obrovské. Ty tlaky jsou obrovské. Vláda zkrátka má zájem na tom, aby ten balíček prošel, aby si všichni mohli dělat, máme to za sebou, a potom se jim jenom orosí čelo až to přejde k prezidentovi, nebo přejde k prezidentovi, který e, možná řekne něco, jako bylo minulé, něco, něco, podobně, e, podobně matoucího pro veřejnost, jako že s tím není spokojen a že to možná podepíše a možná to taky nepodepíše a možná se s tím obrátí na ústavní soud nebo se s tím neobrátí na ústavní soud, pak to nakonec podepíše a řekne, že by si představil, že ten balíček může být ještě tvrdší. Prostě nějaké takové podobné vyjádření jako už jsme od něho zažili. Ale, jak jsem řekla, snaha o to, aby Senát vlastně už byl fakt jenom hlasovací zařízení, kde se bude mávat podle toho, jak se věci dohodly a nebudou se do toho vnášet žádné prvky. To si myslím, že naprosto jasné. Ostatně Senát prostě tímhle způsobem bude fungovat a bude se snažit, senátoři budou drženi na úzdě, aby nefungovaly jako ta pojistka demokracie. Což zase, vždycky si to stahněme k tomu, že nám teď vládne skupina politiků, kteří mají plná ústa demokracie, kteří rádi rozhodují o tom, co to demokracie je, co to demokracie není. Ty seš demokratický, ty seš nedemokratický, varují před tím, že někdo je údajně nedemokratický. A pak klidně ze Senátu, který je obecně brán jako pojistka demokracie, udělají běžné hlasovací nebo degradují ho na úplně obyčejné hlasovací zařízení. Takhle to tady funguje. Miloš Nerad, dobrý večer, mě výsledky vole v Polsku netěší, ale o Poláky strach nemám. Až se jim objeví ve škole úchylák s duhovou vlajkou, poletí on i vláda. No, uh, já se na to napiju. Nejsem si miloši úplně jistá, uh, že to bude tak snadné, protože samozřejmě tyhle levicově progresivistické snahy jsou i v Polsku tradičně katolickém Polsku, nebudeme si tvrdit, že ne. Jenom když jsme tady, když jsme tady u těch katolíků, tak se vraťme zpátky do Česka a dělejme oslý můstek k lidovcům, protože já jsem zrovna, buď to, to bylo dnes, anebo včera, teď si nevybavuju, čas mi splývá, ale není to podstatný. Podstatný je, že jsem četla další z komentářů, který má tlačit na lidovce. Já si ještě pamatuju před volbami do poslanecké sněmovny, jak tady někteří novináři a komentátoři tlačili na strany koalice spolu, aby kandidovali spolu, aby zabránili tomu, že se tam nedostanou lidovci, že se nedostane top 09, že ty hlasy propadnou a bude nám tu vládnout babiš. A tak dlouho komentátoři a novináři s tímhle s odpuštěním otravovali. Až tedy se nakonec opravdu zrodila koalice spolu a ODSK s Topkou a s Lidovci kandidovali společně. A teď mám pocit, teď mám pocit že si eh, možná dokonce ti stejní novináři a komentátoři vzali takovou druhou směnu, druhou šichtu a zase se snaží ovlivňovat běh věcí a tlačí tentokrát na Lidovce, aby přestali být lidovci, zjednodušeně řečeno, a v podstatě začali soupeřit o stejného voliče s Piráty, s Topkou, se Stanem. Prostě, aby od tradičního konzervativního voliče se otočili někam do naprosto neznámého prostoru pro ně, který navíc ještě, jak jsem řekla, je přeplněný k prasknutí, protože jsou tam Piráti, Topka, Stan, mnozí další. A a doufají, že tímhle tím, jako ty lidovce, kteří přece jenom v té straně ještě spousta lidí, kteří jsou ochotni bránit takový ten starý dobrý svět, tak ten tlak má být na starý dobrý svět se vykašlete, teď je tady nový svět, moderní, ještě lepší, tak nám to nekašte a pojďte s námi společně kráčet ke světlým zítřkům. Vlastně tihle novináři a komentátoři chtějí něco podobného, čím si prošla před časem sociální demokracie. Už jsme tady o tom mnohokrát mluvili, že sociální demokraté se v určitém okamžiku odvrátili od toho svého klasického tradičního sociálně demokratického voliče, takhle ho na stříbrném nebo zlatém nebo jakkoliv jinak <laughs> barevném podnose naservírovali Andreji Babišovi. No a rozhodli se, že se teda otočí tím progresivním směrem a budou podporovat všechny ty inkluze a manželství pro všechny a Green Dealy a všechny tyhle další agendy. A co se nestalo? Skončili mimo sněmovnu, prostě proto, že se ukázalo, že ti staří voliči utekli a žádné nové jim to nepřineslo, protože pro ty nové voliče zkrátka sociální demokraté nikdy nebudou dost sexy. Ale v tomhle je stejná situace i u těch lidovců, protože lidovci taky nebudou pro progresivního voliče nikdy do sexy. Ale opravdu mám pocit, že začíná tady být na ty lidovce tlak z těch médií, jako přestaňte to tady kazit, jděte do háje s nějakýma konzervativníma hodnotama, tradičníma rodinama tady tím všim a, a vykašlete se na to, aby vaši poslanci vystupovali proti manželství pro všechny. Teď tady prostě máme nějakou jako novou, úžasnou, skvělou realitu, tak pojďte s náma tu realitu budovat, nebo my na vás budeme v těch komentářích oškliví. Uh, budu se zájmem sledovat, jestli se podaří těmto komentátorům k tomu lidovce dotlačit. Osobně si myslím, že jim to časem vůbec nemusí dát moc práce. Ještě pár takových průzkumů, ve kterých budou lidovci někde pod 3 procenty nebo kolem tří procent, každopádně hluboko pod pěti procenty nutnými pro vstup do sněmovny. A myslím si, že lidovci do těch nových světlých zítřků nakráčí rádi ochotně sami, i bez velkého mediálního tlaku, ale dopadnou jak ta sociální demokracie. Prostě taky jim to k ničemu nebude. Petr Gross posílá dánské koruny a píše zdravím. Zacházení s výsledky voleb poslední roky je k breku. Byly doby, kdy druhý na pásce čestně přijal porážku, pogratuloval a šel do opozice. Dnes hledají okamžitě cestu, jak vítěze očůrat. Škoda. Já si myslím, že jste to shrnul naprosto přesně vlastně mě ani nenapadá, čím bych tuhle vaši úvahu mohla ještě obohatit nebo rozšířit. Takže podepisuju v plném rozsahu to, co jste řekl, Petře, a zdravím vás do Dánska. Jan Krůta, paní Karolíno, žena pro vás vyrábí dárek tomu velkostrýmu v prosinci, kam ho poslat, Honza píše. Um... Je yeah, dárek k velkostřímu. No, to je, to je krásná věc. A zatím tady v XTV ještě opředená tajemství. My vlastně tak napínáme sami sebe, napínáme i vás diváky, ale k pětiletému výročí tohoto kanálu bychom rádi uspořádali něco patřičně velkého, protože jestli takový kanál v dnešním prostředí dokáže pět let fungovat, nabírat další a další sledující, ostatně blížíme se stovce, takže pokud nás teď sledujete a ještě jste nedali odebírat, tak klikněte na odběr, ať můžeme ty páté narozeniny, které budou začátkem prosince, teď se přiznám, že nemyslí to bude sedmého, osmého, no, Začátek prosince, zůstaňme u začátku prosince, tak ať to můžeme oslavit ve velkém stylu se, se stovkou odběratelů. Byl by to od vás hezký dárek, ale k tomu dárku, co vyrábí pro mě manželka Jana Krůty, to co to bude? <laughs> Já se trochu děsím, Já se trochu děsim, aby třeba od Xavera nedostala nějakou další kabelku, protože naznačoval, že by tam po těch hedě ještě jedna někde byla. Tak jestli mi manželka třeba štrikuje kabelku nebo něco podobného, ale tak dárek můžete poslat na Velzonova 10, Praha 2. Budeme rádi, budeme se těšit. Všechno, co nám přijde k našemu pětiletému výročnímu streamu, tady rádi ukážeme. Já jsem tohleto téma nadnesla v pátek, právě při natáčení pořadu za stranu a za lidi. Vypadá to, že se to chytlo. Zatím to spíš teda vypadá, že se to chytlo u Xavera, ale věřím, věřím, že něco vymyslíme, že něco velkého bude a mně se i moc líbí ta idea, že bychom tady během našeho 24-hodinového streamovacího maratonu e, něco jako pekli, jako Xaver říká, mohli bychom tady pec kachnu. Tak prostě něco vymyslíme, aby to bylo pro nás i pro vás dostatečně zajímavé a dostatečně oslavující pět krásných let, které spolu prožíváme. Tak, co se děje, co se děje? A, už to mám. Petr Gross. A pak celé volební období posloucháme, že vítěze 65 lidí nechtělo a že chudáci z koaličních strán, každá asi tak 7 musí čelit koaličním partnerům. Ale co? Voliči to tak chtěli. To je vlastně jedna z věcí, která je na té současné vládní situaci nejpůvabnější. Že my tady s ohledem na balíček nebo při kterékoliv zásadní, zásadní normě zákonné slýcháme, jak to byl krvavý kompromis, složitý kompromis pěti stran. Ale pořád tam je ten zásadní motiv, že těch pět stran nám chtělo vládnout spolu. Oni všechny tyhle věci, které teď tak narychlo řeší, tak už měly mít vydiskutované dávno dopředu. Už měli na těch základních parametrech být domluveni. Měli všichni být srozuměni s tím, že koalice spolu, která je tou hlavní dominantní částí vlády, takže slibovala nízké daně. Tohle měly být věci, se kterými stan a piráti měli být srozuměni. A vždycky to má být vyjednávání ne mezi pěti stranami, ale mezi dvěma volebními bloky, mezi dvěma koalicemi. Protože to přece není tak, že se lidovci a Topka dostanou do poslanecké sněmovny na hrbu ODS a pak si začnou vyskakovat a dělat si nějakou vlastní politiku. Ne, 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 ne. Oni se mají cítit, být vázáni tím, co slibovali v rámci koalice spoluoličům. Stejně tak Pirátstan. Tam vůbec nemá zajímat to, že piráti si do toho chtějí vnášet nějaké svoje nápady a něco, co okouzlí jejich voliče a něco si do toho bude vnášet stan. Houby s odstem. Prostě kandidovali jste jako koalice, závazný je koaliční program, takže to nemá vlastně být střed pěti subjektů, ale střed dvou předvolebních bloků. To jak, jakoby vyzobat se na těch předvolebních koalicích jenom to hezké. To, že se dostanete do té poslanecké sněmovny a že se můžete vysmát a udělat dlouhý na pětiprocentní práh nebo na to, že jste krásně oblafli voliče, protože jste se do sněmovny dostali díky někomu, kdo vás tam vynes, jinak byste tam nebyli a Markéta Pekarová Adamová by možná do dneška prodávala levnější tarify v té mobilu nebo kde to předtím pracovala. Tak takhle to přece nejde. Vy si z toho nemůžete vybrat jenom to hezký. Vy musíte brát i tu realitu, která k tomu která s tím souvisí. Ale když jste zmínil to, že 65% lidí toho vítěze voleb nechtělo, tak jste mi tím nahrál na téma, které jsem stejně chtěla s vámi dneska probrat a to je ten průzkum CVVM, který, zase jasně víme, jak je to s průzkumy, ale přece jenom nějakou vypovídací hodnotu to má a o něčem nám to svědčí. Um, I když ne, možná nejenom nám, ale hlavně našim politikům, kteří v tom průzkumu byli zmíněni. Uh, největší důvěře Čechů se mezi politiky těší Petr Pavel. Vy už jste tady ten graf patrně viděli ve středu u Petra Holce. Ale Petr Holec bych řekla, že byl na pana prezidenta příliš vlídný a smířlivý. Možná, že ta smířlivost a vlídnost byla daná taky tím, že Petr mu za stolik času nevěnoval. Já tak smířlivá nebudu, protože jestliže Petr Pavel má důvěru nějakých 55% voličů, tak je to, přátelé, bída. Nazvěme to těmi pravými slovy. Je to bída, za situace, kdy je v úřadu pouze pár měsíců, kdy získal naprosto nejsilnější mandát vůbec v historii, tak nemá být na 55%. Má být na 75%, možná 85%. Ale jestliže po pár měsících ve funkci jste na 55%, tak s vysokou pravděpodobností, pokud jako hodně nezamakáte a nerozhodnete se konečně chovat jako politik, konečně se chovat jako hlava státu, tak nepůjdete nahoru nad těch 55, ale půjdete dolů pod těch 55. Je sice pravda, že třeba Miloš Zeman se během svého, během svého prezidentského období dokázal dostat i po 40 Tuším, že byl na nějakých 38, 37 jednu dobu. No, ale Miloš Zeman se stal prezidentem poté, co byl prakticky celý, uh, celý svůj porevoluční život v politice, nebo významnou část toho porevolučního života v politice. Takže to nebyl nepopsaný list papíru. Už to byl politik, na kterého spousta lidí měla nějaký názor, a jak víme, s těmi názory se to má tak, že málo kdo je ochotný je měnit, ale Petr Pavel je. Nepopsaný list papíru, takže tam ta důvěra nemá být na 55%, ale má být vyšší. Navíc ještě před několika měsíci to bylo 60%, takže je vidět, že tam je pokles, že má tendenci ne to tedy stoupat, ale má tendenci to, to daleko spíše jít dolů. A myslím si, že Petr Pavel s tím rozhodně spokojený ani v nejmenším teda být nemůže. Ale další, kdo nemá sebemenší důvod ke spokojenosti, také Petr Fiala a Markéta Pekarová Adamová. Protože jeden důvod k nespokojenosti je, že na druhém místě za prezidentem Pavlem se umístil Andrej Babiš z 42%. Myslím si, že už to samo o sobě je za stávající situace celkem slušná facka do tváře těch demokratických a nepopulistických a úžasných vládních stran ale i výsledek pana Fialy a Markéty Pekarové Adamové, kterým nevěří, nevěří 77% dotázaných. To si myslím, že je naprosto jasná, to je pětka na vysvědčení. Jo? Jak, říkala jedna moje, jak říkala jedna moje učitelka, posaď se pod, pětka, posaď se pod pijánem vyplavéš, tak já si myslím, že to je něco podobného s Markétou Pekarovou Adamovou a s Petrem Fialou. U Markéty Pekarové a Adamové je to způsobeno hodně tím způsobem svojí sebeprezentace, to, jak ona se projevuje na veřejnost. Myslím si, že v tom obrovskou roli sehrály svetry. Výrok o svetrech, tak prostě budou nosit ještě jeden svetr navíc, nebo vezmou si svetr navíc, nebo upletou si svetr, nebo jak to bylo. To si myslím, že byl celkem zásadní, ne hřebíček, ale hřebík do rakve její popularity, ale do vůbec schopnosti lidí jí vnímat jako seriózního politika. Ona se tímhle výrokem, a teď se omlouvám za ostřejší výraz, ale myslím si, že žádný vhodnější bych nedokázala najít, ona se prostě jednou provždy zařadila do škatulky blběná. A to už jí zůstane navždycky. Takže zatímco někteří novináři chtějí tlačit na lidovce, aby změnili kurz, tak si myslím, že by měli daleko spíš tlačit na top 09, aby změnili vedení a aby poslali do Háje markétu Pekarovou Adamovou. Ne, že s panem Černínem by to byla kdo ví jaká výhra. Ostatně ono je otázka, koho dalšího by tam dali, protože topka tam vlastně žádnou silnou figuru nemá. Jo, dát tam paní Kovářovou, to asi nebude úplně dobrý nápad. Uh, jo, pardon, ta je, ta, ta je vlastně ze stanu, takže já, já už je mám tak jako zaškatulkovaný v té škatulce těch, jako dam s těmi, uh, úžasnými, uh, s těmi úžasnými výroky, že jsem teď omylem paní Kovářovou vrzla do stanu, tak za to se omlouvám, ale koho jiného by tam dali, že jo, pana ministra válka, který neumí sehnat antibiotika? To si myslím, že není dobrá volba. Pan Černín sice je kalousku favorit a byl by to člověk, který by spíše korespondoval s tím názvem TOP 09, čili Tradice, Odpovědnost, Prosperita, ale není příliš známý, takže si taky myslím, že to nevytrhne, že jo? teď jako dát tam pana, pana dozimetra, pana dozimetra pospíšila. To už taky není úplně řešení, takže vlastně tahle strana může jenom, může jenom spoléhat na to, jenom spoléhat na to, že to prostě nějak ještě doklepe. Ideálně, že se bude co nejdéle držet v rámci koalice spolu. Teď se hodně řeší, hodně se řeší, jestli spolu půjde do, i do evropských voleb nebo nepůjde. Skoro bych řekla, že nakonec se rozhodnou, že půjdou navzdory všem rozdílům, které tam jsou pan Zdechovský už vypouští do médií tyhle informace, že se na to těší, že si jako mne ruce. Pan Vondra, ten je z toho opařený, ale nakonec si myslím, že ho taky převálcují. No a pro Markétu Pekarovou a Damovou je to vlastně požehnání. Takže... Ačkoliv nechci přeceňovat průzkumy, tak vždycky nějakou vypovídací hodnotu to má. A když se jako premiér a jako předsedkyně poslanecké sněmovny, což je taky velice významná funkce, tak když se najednou ocitnete v žebříčku úplně dole, tak dole, že hodně, hodně vysoko nad váma na Eiffelovce je Babiš. Dokonce je tam i Okamura. Tak si myslím, že je to pro vás, pro vás velice jasný vzkaz od voličů a velice jasné vyjádření toho, jak vás vlastně, jak vás vlastně ti voliči vidí. Jo? Tam vlastně, kdo se nej, nejlépe umístil, tak se <laughs> umístil. Pan Miloš vystrčil z 22 No, Tak to jediný způsob, jak by si to pan vystrčil mohl neskazit, je ten, že se bude ještě méně vyjadřovat do médií, ale v podstatě pan vystrčil na jedné úrovni s Panem Bartošem. Je prostě vidět. Je vidět, že voliči vysílají vládě Petra Fialy jasný signál. Jenom se trochu bojím toho, že tady bude obrovská vůle tyhle signály nevidět, neslyšet, mít klapky na očích a pokračovat v nastoleném veselém kurzu. Petr Škoda, co říkáte na spojení SPD a ano, může to uspět? Já si hlavně myslím, že žádné takovéhle spojení v tuhle chvíli tady není protože SPD sice vysílá směrem k ANO takové pokusné balónky, můžeme říct usmiřovací balónky, protože vzpomeňme si pár měsíců zpátky, když probíhala prezidentská volba SPD proti Andreji Babišovi, nasazovala pana Baštu a příznivci pana Bašte a SPD na Andreji Babišovi nenechali nic suchou, tak si myslím, že vzájemné vztahy utrpěly poměrně velký šrám a myslím si, že úplně zbytečně, že to vůbec nebylo nevyhnutelné a celou akci s panem Baštou jsem od začátku považovala za naprosto nerozumné šílenství. Takže došlo k jistému ochlazení vztahu. Teď tedy SPD pod tlakem těch politických událostí se snaží s Ano nějakým způsobem udobřit. Jak moc se jim to může povést nebo nemůže, to pochopitelně uvidíme ale můj osobní názor je ten, že už začíná se daleko více v kuloárech prostě počítat s variantou, že po příštích volbách bude Petr Fiala skutečně odstaven a bude tady nějaká vláda rozumnější části ODS, jakkoliv rozumím, že tenhle termín může znít trochu zvláštně, ale rozumnější části ODS s ANEM. Velmi pravděpodobně s Anem, tedy bez Andreje Babiše, který, pokud by měl být tou překážkou, tak by se stáhnul. Ale ne, nemyslím si, že tohle spojení, že, že tam to spojení je. Nemyslím si, že by se do budoucna mělo prohlubovat spojení mezi Ano a SPD. Nemyslím si, že se to stane. A osobně bych řekla, že se věci budou vyvíjet spíš jiným směrem. Ale je potřeba ocenit že po dlouhé době, kdy to vypadalo, že Tomio Okamura je v té opozici tak jako hezky zabydlený a vlastně žádné výrazné vládní ambice nemá. Takže pochopil, že to není to, o co jeho voliči očekávají a že prostě chce se přihlásit k tomu, že bude mít nějaký podíl na vládě. Takže to je trochu změna v politice SPD, která se myslím, že je celkem prospěšná. Petr Škoda, Pepa říká, že znova kandidovat nechce, tak proč tam lezl? a on pak zavětří, že prachy je dobrý, tak to třeba znova zkusí, záleží na protivnících. Ale to, když na začátku, to, když na začátku svého prezidentského mandátu oznámíte, že to možná po pěti letech zabalíte, je vlastně naprosto strategický nesmysl, nedává to žádnou logiku nebo nemá to žádnou logiku. Zbuzuje to přesně tu otázku, kterou vy jste tady Petře nastínil, tak proč si tam lezl? Jo. A když už teď víš, že, že, to tam těch pět let jako doklepeš, obejš se pořád dívat na hodinky, jestli už teda, nebo na kalendář, jestli už je konec. Ale uh, stejně jako vy, bych řekla, že tam je velká šance, že on se nakonec nechá ještě ukecat. Že to nebude stejná situace jako se Zuzanou Čaputovou. A ono to nejde ani o tom, jestli on tu situaci vyhodnotí, jakože proti některým protivníkům má nebo nemá šance. My pořád musíme tu věc brát tak, že prezident Pavel není osoba sama za sebe, která o sobě rozhoduje. Tam jsou tlaky za ním, prostě, jestliže to jeho okolí rozhodne. Milý uh, Petře Pavlé, ty půjdeš i do druhého mandátu, protože my prostě nemůžeme dovolit, aby se tady prezidentem stal ten nebo onen, uh, tak, tak on do toho bude muset jít, on bude muset kandidovat. Jedině za předpokladu, že by tento tábor měl nějakého jiného kandidáta, se kterým by si myslel, že sklidí větší úspěch a že to bude mít větší grády. Tak jo. Tak jo, potom by teda Pavlovo okolí nebo vůbec ty, ty skupiny, které jsou za ním asi řekly, hele, tak my ti děkujeme za spolupráci, teď se tady ukloň, jo, všichni ti zatleskáme, poděkujeme a můžeš jít, protože my už tady místo tebe máme jinýho borce. Ale pokud jinýho borce mít nebudou, tak si myslím, že nakonec, nakonec bude stejně vyslán. Jirka Maso, no vidíte to, Jirko, já už jsem se bála, že se tady se svojí dvackou neobjevíte. 55% je OK, ježiš, jasně, Jirko, je to skvělý, prosím vás, až tam místo 55 bude desetiná čárka, bude to 5,5, tak hlavně nezapomeňte utratit 20 korun na to, abyste napsal, že 5,5 je OK, že to je super. Určitě by měl i více směšný průzkum. Všechno je to směšný, Jirko. Já vám rozumím, Líbí se mi na vás to, jak vy tvrdošíně odmítáte žít v realitě a chcete žít prostě ve svém světě. Vlastně je mi to na vás svým způsobem sympatický, protože takhle odolávat skutečnému světu a být zavřený ve vlastní ulitě, to je tak strašně, musí to být tak strašně těžký, že je to vlastně obdivuhodný. Berenika Peštová, dobrý večer, Kájo, je to smutné, ale MPA je prázdná nádoba a funkce ji zcela pohltila. Osobní zkušenost. Ano. Tohle je věc, se kterou se dá souhlasit a je to vždycky věc, která se stane, když někdo, kdo je totálně nevyzrálý, najednou vystřelí někam vysoko. Abych uvedla nějaký konkrétní příklad, zapátrejte v paměti a vzpomeňte si svého času na Kristýnu Kočí z věcí veřejných. To byl přesně takový příklad toho, jak nějaká mladá 20-letá holčina najednou přijde do velké politiky, stane se předsedkyní klubu, což je obrovsky důležitá funkce. Teď s ní mluví všichni, já nevím, od Kalouska, e, přes další politiky, kteří, jako které do té doby viděla jenom v televizi. Teď najednou tam kolem ní chodí po chodbách, tykají si s ní. Ona ještě ke všemu, jak říkám, dostane tu funkci a najednou jako vyroste, ztratí ten kontakt s realitou, něco podobného jako Jirka Maso, akorát, že ten k tomu zřejmě nemá tu funkci, ztratí naprosto kontakt s realitou, neví, kde je levo, pravo, nahoře, dole, černá, bílá, prostě já jsem tady ta největší, vy mě všichni budete poslouchat, jestli se bojíte, že vám v zimě bude zima, tak já vám tady velkory se poradím, upleťte si ještě jeden svetr. A takhle to potom končí. Takže ano, ona, ona, je prázdná nádoba, někdo do ní něco nalil, takže ona říká takové ty univerzální věci. Umí se celkem hezky na povel rozplakat v Senátu, když mluví o manželství pro všechny. Umí někomu hezky poradit, aby si vzal další svetr. Do toho umí psát hezké tweety nebo hezké příspěvky na Twitter nebo na sociální síť X, že jo, teď nově. Uh, příspěvky, u kterých člověk často nepozná, jestli to je opravdu ten její autentický profil nebo jestli je to ten trolí profil, protože prostě rozdíl mezi tím je veškerý žádný. No a dostala funkci, dostala obrovské peníze, dostává obrovskou mediální pozornost a najednou se ukazuje nejenom ta prázdnota, ale ukazuje se i to ego, které prostě narostlo do velikosti létajícího balónu. Uh, jen ať roste. No. Uh, nej, nejdříve, nejdříve, po příštích parlamentních volbách prostě přijde volit se špendlíkem a udělá a už to bude. Pan Jan Panuška, dobrý večer. MPA měla také výrok, že vláda se má starat pouze o zahraniční politiku a občané České republiky se musí být schopni postarat sami o sebe. A že vláda tu není od toho, aby jim pomáhala. Jane, já si teď nejsem úplně jistá, jestli to, co jste citoval, náhodou zrovna není výrok z toho jejího fejkového profilu na síti X. Myslím si, že to tak je. Ale jak jsem řekla, jo, občas prostě je naprosto těžký to odlišit, protože tím, jak ona se chová, a tím, jak se k politice staví, a tím, jak se o politice vyjadřuje, tohle klidně může být pravda. Spíš se teď kloním k tomu názoru, že není, ale kdo ví, třeba máte pravdu vy. Blažena Petrová, zdravíme paní Karol a děkujeme za vaše trefné komentáře. Tak já moc děkuju a zdravím, zdravím Blaženu Petrovou. Jirka Maso si nenechal tady ujít příležitost, aby napsal, dle voleb má svých 55%, 85 může mít putler v Rusku. No jasně, Jirko, já vám rozumím, prostě když už argumentačně nevíte kudy kam, tak místo Putin napište Putler, napište Rusko s malým R, ale za to se dvěma S a máte pocit, že jste to argumentačně vyhrál. Jestli vám k něčemu ten pocit dnešního večera bude, já vám ho dopřeju. Kronstar. Ano, získává voliče, protože si hraje na pronárodní konzervativce, ale pokud s dalšími pronárodními konzervativci nechtějí spolupracovat, tak o ně zase přijdou. Uh, hele, tohle by bylo jako na delší debatu, ale upřímně říkám, že to, že nechce ano spolupracovat s některými v úvozovkách pro národními konzervativci, mě vůbec nepřekvapuje. A naopak si myslím, že by to bylo špatně. Protože zdaleka ne všechno, co se tady označuje za pro národní konzervativce, by bylo spása mít ve vládě. Já tady nebudu jmenovat konkrétní politické subjekty, ani tady nebudu jmenovat jejich pro mě naprosto směšné představitele, ale to, že ano se v tomto chová racionálně, a nechce se spojovat s každým, kdo si do štítu v údajně vetkne, že je pro národní konzervativec, tak za mě je to naprosto pochopitelné. Nezříkala bych se být na, být na místě, ano, samozřejmě spolupráce s SPD. Nezavírala bych si tyto dveře, byť si myslím, že ten, kdo ty dveře prezidentskou volbou poměrně výrazně zavřel, bylo právě SPD a nikoli v Ano. Ale naprosto razantně být v pozici hnutí Ano bych přibouchla ty dveře před nosem jiným, takzvaně pro národním konzervativcům. Petr Gross, MPA, Kočí a podobně, říká se zase, že prázdná nádoba nejlíp pobaví, ale to je zase jiný druh zábavy. No já mám pocit, že se říká, že prázdná nádoba nejvíc duní. To bude ono. Miroslav H., sranda je, že se dozvídám nasra, na srání lidí od obyčejných zákazníků a to jsem pouze automechanik. Jo, jo, myslím si, že v tomhle tom je kontakt s obyčejnými lidmi nebo se zákazníky svého druhu, taky velmi dobrý sociologický průzkum. Jiří Novák, dobrý večer. Myslíte, že pro Českou republiku je větší hrozba Rusko nebo Evropská komise? Hele, Jirko, známe se dlouho, ne teda osobně, ale přes streamy. Uh, S mým fanouškem dlouho, tak co si myslíte, že bych vám na to asi odpověděla? Myslím si, že to je jasné. Jan Panuška, výrok od MPA je autentický, zazněl v ČT v debatě mezi Pekarovou Adamovou a Klauzem Mladším. Uh, dobře, no tak jak říkám, jo, teoreticky to mohl být i uh, citát z fejkového profilu, protože já právě mám pocit, že něco podobného jsem na tom profilu zaznamenala a ona je to pravda. No. A potom bojujte proti dezinformacím, když tady zcela zjevně máme politiky, u jejichž prohlášení musíte dlouho složitě pátrat potom, jestli je to věc, která se ulíhla v jejich hlavě, nebo jestli je to věc, která se ulíhla na jejich falečném Twitterovém profilu. Ale pojďme se teď na chvilku od domácí politiky obrátit někam jinam, protože pochopitelně výtečníky nejsou jenom domácí politici, ale také ti zahraniční. Ti zahraniční politici, a to bychom jim měli připomínat, měli ještě před pár lety takovou jednu velikou módu. Kromě toho, že vítali migranty, tak oni jednou rukou vítali migranty a druhou rukou si potřásali s Gretou Thunberg. S Gretou Thunberg tady už, máte, tady už máte, krásné obrázky, jaký politici tleskají, že jo? Tam, byl, tam Ed byl Miliband z Británie, tady máme pana Obamu, jak si s ní ne, ne, třese rukou, ale dávají si takový přátelský pozdrav do toho paní van der Leyenová. Uh, určitě tam někde bude třeba i papež nebo Angela Merklová. No podívejte se na to. A podívejte se na to, že jo, pan, pan van der Belen, Arnold, Arnold Schwarzenegger a generální tajemník. Uh, Ještě je poprosím ten, ten obrázek tam znovu uh, OSN, šéf OSN, takže je vidět, že Greta svého času, podívejte se, že jo, ta se dívá, jak ta Markéta Pekarová Adamová, takhle, jak jsem najednou jako vyrostla. Všichni si s ní třásli rukou, tleskali ve stoje, zvali, se, zvali si ji na akce nebo se zvali na její akce, dělali si z ní selfiečka. No a slečna nám trochu povyrostla a najednou se ukazuje, že nám fandí Palestině. Že ano, tady má, že stojí za gazou, dokonce tam ještě byla společně s ní, teď to na té fotografii není vidět, ale společně tam s ní byla nějaká dívka, která zase držela ceduly s nápisem, tato židovka, myšleno ona, že, že taky stojí za Gazou a napsala, dnes stávkujeme na znamení solidarity s Palestinou a Gazou. Svět se musí ozvat a vyzvat okamžitému příměří spravedlnosti a svobodě pro palestince, a všechny zasažené civilisty. Zajímavé je, že o zasažených civilistech a pouze civilistech v Izraeli Greta Thunbergová ne, nehovoří vůbec nic, že to jí nevadí, ale o Palestinu se velice stará. Hezky se tam ukazuje, jak prostě tahle ta intelektuální líheň jako klima. Do toho, do toho manželství pro všechny a duhová vlajka a lgbt a k tomu ještě si vemete tu palestinu, ono to vůbec spolu nějak nesouvisí, ale prostě dobře to vypadá. Jo, máte pocit, že v tu chvíli najednou jste ten správný lepší člověk, stojíte na té správné straně barikády a máte prostě ty lepší názory. Já si myslím, že všichni tyhle politici, které jsme vám tady před chvílí pouštěli, ale i mnozí další, kteří si s ní třeba rukou a jenom jsme vám je tady dneska nepustili, takže všichni ti by si měli okamžitě skočit do zdi. Jo? My jsme se tady klaněli a ještě se stále klaníme zlatému teleti v podobě boje s klimatickou krizí, takzvaně, a to se nám celé reprezentuje prostě mladým teletem v podobě Gréty se kterou napřed se všichni fotili, pak ona uh, se vysloví, že uh, podporuje gazu a že stojí za gazou a stojí za palestinci. A myslím si, že většina těch politiků, kteří ji poslouchali a kteří se na její popularitě snažili přiživit a přiživit se na tom svoji popularitu, tak už by se s ní dneska nevyfotili. To jsou takové ty humorné konce. Je na Gretě vidět, že ona už opravdu neví kudy kam, že to klima za stolik netáhne. Ostatně to je Proces, který já jsem předpokládala od samého začátku, v, okamžitě, v okamžiku, kdy to mladé děvčátko přestane být mladým děvčátkem a stane se mladou a patřičně zanícenou ženou, tak ono už to prostě nebude to, co to bývalo. Už to nikdy nebude to, co to bývalo a taky už nikdy tolik lidí, kolik se s ní fotilo a potřásalo si rukou na začátku, se k ní teď hlásit nebude. A teď, potom, co předvedla s Gazou a s Palestinou, už vůbec ne. Uh, jedeme dál. Daniel L. Maso Masofunkci má, slouží jako špatný příklad. Ještě, že ho máme, tohle bych jinak nevěřil, kdybych to neviděl. <laughs> Zdravím paní Karol. Ale tak víte, co mne je hezké, m, jako mít svého trola, který. Navíc ještě neváhá utrácet svoje 20 koruny za to, aby nás tady oblažoval tím, že získáli prezident mandát, kdy ho volí 3,6 milionů občanů a po pár měsících ve funkci je z toho 55% důvěra, že to je vlastně všechno super. Je to hezký, že tady někoho takového máme. No. Jiří Kašpar, uh, repušan už na vnitru i přes dozimetr vydrží? A dožijeme se dalších spolupracovníků. Mafie, stan, piráti, top. Já si myslím, že uh, Ropušan, Repušan, Rakušan, jak ho nazveme, že vydrží. Vydrží, protože um, to je taky člověk, který ten, uh, který ten stan v podstatě drží pohromadě. Stejně tak jako Petr Fiala drží pohromadě projekt spolu. A Petr Fiala ho prostě potřebuje. A když někoho potřebujete, přestože to, že ho potřebujete, taky může mít nějaká svá negativa, protože věřím tomu, že Rakušan se co by ministr vnitra činí a pečlivě, pečlivě schání informace na kde koho, aby je mohl v patřičný čas použít. Ale zatím je to tak, že ho Fiala potřebuje a když někoho potřebujete, tak se ho zbavovat nebudete a podržíte ho v okamžiku, kde má problémy s dozimetrem. Petr Škoda odes a ano, bez babiše a fialy je tedy reálný spoj? Ano. Jo, to, to, si myslím, že je, to si myslím, že je naprosto reálná záležitost. Filip Klír posílá jen tak bez ničeho um, krásnou tisícovku, tak děkuji moc Filipe, klidně mi k té tisícovce příště ještě něco připište, ale uh, posílám, posílám vám velký dík za to, že jste dnešním nejštědřejším donátorem, nebo alespoň zatím. A, a moc děkuju. Máme tady Martina Slabého. Dobrý večer, paní Karol. Co říkáte, demagogie, kdy Česká televize bojuje proti dezinformacím? A pak si do pořadu máte slovo pozvou Čecho-Palestinku, co tam měla celý den jednu lež, nebo celý pořad jednu lež za druhou. Dezinformace není o tom, že je to opak informace, ani to. Ani to není o tom, že to je živá informace nebo falešná informace. Dezinformace je prostě oficiální název, dnes už téměř oficiální název, protože má někdo jiný názor. Cokoliv, co je jiný názor, tak je dezinformace. A cokoliv, co je ten správný názor, tak dezinformace není. Takže někomu možná přišlo, že Čecho-Palestinka tam šíří dezinformace, to jste třeba vy. No a lidem, kteří naopak stejně jako Greta Thunberg a ty holčiny, co s ní byly na té fotografii, tak fandí Palestině, tak ti to za dezinformace nepotřebují. Ale zase na druhou stranu, proč by v české televizi ten druhý pohled nemohl zaznít? Ale musí tam vždycky k tomu být ten oponentní pohled, čili má se divákovi říct A a má se mu říct B. A divák si vybere, jestli A nebo B nebo nějaká zlatá střední cesta, prostě to už ať si laskavý divák přechroustá, jak umí. Čili v principu, když tam tohle zaznívá, tak to problém není. Problém třeba je, že v české televizi, tak jako tam slyšíte někoho bránit Palestinu, tak tam prostě neslyšíte někoho, že by tam říkal, jaký je pohled Ruska na konflikt na, konflikt na Ukrajině. Tam se razí jenom ten jeden názor, jenom ten jeden názor je správný. Tady očividně v případě české televize to tak jednoznačné není. Kronstar Rakušan vyhrazuje kotrče z NCOZ a na něj podal trestní oznámení. Tak to se přiznám, že je kauza, kterou zase až tak úplně e, nesleduju. E, nechtělo, se mi jako úplně <laughs> nechtělo se mi tady, když tu máme kotrče, tak se mi nechtělo úplně na tohle téma vtipkovat. A Filip Klír posílá 2000 a píše, že se rád dostalo. Tak Filipe, vy jste se teda dneska opravdu, opravdu přes kapsu a proto vás poprosím, abyste svoji adresu poslal na streamzavináčxtv.cz a já tady pro vás za tuhle tu štědrou podporu vymyslím nějaký speciální dárek, protože tohle je potřeba, za tohle je potřeba náležitě poděkovat, takže děkuju moc. No a já se, protože čas nám kvapí, tak já tady ještě mám jednu věc, kterou jsem trochu nakousla v úvodu. A to je, když jsem říkala, že vláda nemá důvěru voličů, ale má aspoň důvěru vlastních poslanců a je to důvěra slepá. Tak mě zaujal článek, který vyšel na internetu, kde se ptali vládních poslanců, jak jsou spokojeni s prací vlády, kde vidí nějaké rezervy, za co by vládu pochválili, skritizovali a tak dál. No a vyšly tam věci nevýdané, přátelé. Jo. Není Petr Fialovič Fialenko jediný, kdo má ty klapky na očích. Vláda není jediná. Oni ti poslanci, přestože by měli mít větší kontakt s lidmi než ministr, tak oni jsou na tom prakticky úplně stejně. Mě třeba pobavil komentář Lukáše vlčka ze stanu který řekl, že rezervy, myšleno na práci vlády, vidím stále v komunikaci kroků vůči občanům. Mnoho věcí se daří a je škoda, že úspěchy nejsou dostatečně vysvětlovány. Slyšíte to tam, jo? My jsme úspěšní, prostě spousta věcí se daří a jenom tím, že to těm lidem neříkáme, tak si škodíme. A, a píše, nebo pokračuje dál, pak bují dezinformace. Ano, zase tam musíte dát tu dezinformaci. Znovu tam musí být ten leitmotiv. My to vlastně děláme dobře, jenom to špatně vysvětlujeme. A pak se od někud vynoří někdo, kdo šíří ty dezinformace. A tady naše skvělá bohulibá činnost prostě úplně přichází v ní več. Jo. <laughs> Naprosto neskutečná, neskutečná neschopnost vidět to, jak se ty věci ve skutečnosti mají. A očividně mnohem lépe na tom není ani stranická kolegyně pana Vlčka, paní Pavla pivonika Vaníková, pa Pavla pivonika Vaníková, to je skoro už jazykolam. Právem za to sklízíme kritiku, přestože kroky vlády chválí nejrůznější ekonomové či orgány. Já, marná sláva, si nemůžu vzpomenout na žádného zásadního ekonoma, který by v poslední době chválil kroky vlády. Nevím ani, že by kroky vlády chválili nějaké orgány. Doufám, že se tím nemyslí nějaké intimní orgány, protože to je asi jediné zdůvodnění, které mě v tuto chvíli napadá. A zároveň, paní pokračuje, že se nám také podařilo, myšleno nám jako vládě, podařilo nesklouznout v této nelehké době k populistickým krokům a rozdávání peněz na dluh. Takže tahle vláda. Sází historicky ty největší schodky rozpočtu, jaké vůbec jsme tu kdy zažili. A paní poslankyně za vládní stranu se tady utěšuje, že odolávají rozdávání peněz na dluh. A co byly plošné přídavky na děti, jednorázové? Co, byly, co byla ta pomoc domácnostem a firmám v boji s energetickou krizí, která vyšla na 20 miliard? Co byly co, co, je, co je růst úředníků? Co jsou všechny ty další věci, které ukazují, že stát nešetří na výdajové straně rozpočtu, ale že prostě jenom ždí má příjmy? Jo? Tady vidíte, jak, tady vidíte, jak ten kontakt s realitou tam prostě není. Ti lidé mají pocit, že to, co vláda dělá, dělá dobře, že to dělá dostatečně. Tamhle nějaký ekonom nás pochválí, ani ho radši nejmenujeme, aby z toho neměl ostudu, aby to nebyl jak ten důchodce z Vysočiny. Nějaké orgány, taky neuvedeme žádné orgány. A hlavně se nám za situace, kdy máme nejvyšší schodky vůbec v historii, tak se nám hrozně daří nežít na dluh ale jedeme dál, jedeme dál. Uh, Josef Fleck taky ze stanu, když už tady máme ty staňáky, tak pojďme na to. Uh, se špatnou komunikací souvisí i dezinformace, se kterými se koalici nedaří bojovat. Lži a překrucované informace se šíří jako lavina a vláda toto ještě opravdu neumí. Takže oni... V podstatě říkají každý svými jinými slovy, ale v podstatě říkají, my to všechno děláme dobře a jenom to neumíme náležitě odkomunikovat a neumíme to, protože nám tady někdo šíří ty dezinformace. Někdo nám tady hází klacky pod nohy, někdo nám tady v úvozovkách sype písek do soukolí. Nebejt těch klacků pod nohama a toho písku v soukolí, přátelé, tak my jsme prostě skvělá vláda, nejlepší v historii. No a celé to uzavírá místo předseda sněmovny Lidovecký pan Bartošek. Možná, že až budou lidovci zase plakat nad dalším průzkumem, který bude přisuzovat pár procent, tak by si taky mohli Přečíst znovu nebo připomenout tenhle výrok pana Bartoška, který říká: Slovenský scénář budiš nám varováním. Dezinformace polarizují společnost a jsou využívány jako nástroj k destabilizaci společnosti. Víme, že v tom je aktivní Rusko, takže proti tomu se musíme vymezit, říká pan Bartošek. Takže zase Slovenský scénář. Oni si vezmou ze slovenského scénáře to, že tam byly nějaké dezinformace. Které tam bez pochyby byly a byly úplně stejně namířeny vůči progresivnímu Slovensku jako vůči vítěznému směru. V tomto směru si jedna a druhá strana prostě nemají co vyčítat. Ale když se pan Bartošek chce poučovat z toho slovenského scénáře, tak by se měl předně mě poučit z toho, že vítězství Fica k vítězství Fica umetly svojí neschopností cestu ty strany které se spojovaly bez ohledu na sebe menší uh, neschopnost domluvit se na programových věcech, které se spojovaly jen na bázi toho, že nenávidí Fica, tak jako se Piráti spojili s Lidovci a s ODS, Jenom proto, a stopkou, abych teda nezapomněla na topku, jenom proto, že nenáviděli babiše. A vidíme, kam to dopadlo. Takže oni nejenom, že tedy nechápou ty příčiny, proč je na tom jejich vláda tak špatně, a utěšují se nějakými dezinformacemi a neschopností komunikace. Ta neschopnost komunikace tam je. Není to o tom, že vláda je neschopná komunikovat svoje, svoje úspěchy. Je to především o tom, že ta vláda prostě komunikuje arogantně. Vy, to, co jsme říkali o markétě Pekarové Adamové, vy, způsob, jakým komunikuje s veřejností Rakušan a mnozí další. Ale pak ještě si z těch dezinformací, které tam pořád potřebují mít jako, jako takovou linku, tak si z toho znovu vyberou, vyberou přesně to, co si nemají vybrat. Ne, aby se poučili a řekli si, my nesmíme dopadnout jako Slovensko, protože prostě nesmíme zklamat důvěru voličů. Ne. Oni řeknou: Můžou za to dezinformace. A poučme se tady ze slovenského scénáře na zdar. Takže je na tom prostě vidět, že ta neochota pochopit, proč jsme tam, kde jsme, neschopnost pojmenovat věci pravými jmény, je naprosto enormní, nejenom u těch politických špiček jako je Fiala nebo jako je Pekarová, byť rozumím tomu, že označovat někoho, jako je Markéta Pekarová Adamová za politickou špičku, um, je dosti nepřesné, že? Ale ono se to zkrátka týká i těch poslanců. Že v tom kontaktu s realitou nejsou lidé, kteří mají auto s majáčkem a jezdí autem nebo pendlují autem s majáčkem mezi domovem a kanceláří, to bych ještě nějak pochopila. Ale řekla bych, že řadový poslanec se občas musí dostat mezi lidi. A přesto, jak je vidět tady z těchto prohlášení, tak to na, něj žádnou velkou, na něm žádnou velkou a výraznou odezvu prostě nezanechá. Možná, že by měli poslanci začít chodit tam k tomu našemu divákovi, jak, jak se jmenoval náš divák, který je automechanikem, tak možná, že by měl si začít pozývat, nemůžu to tady, tady najít, nevadí, a ah, Miroslav H., tak možná, že Miroslav H. by si uh, ve své automechanické dílně tam mohl otevřít nějaké. Uh místečko, kam by, ubytovával, kam by ubytovával dočasně naše poslance, aby trochu načichli obyčejným životem a pochopili, jak se věci ve skutečnosti mají. Třeba by to pro ně bylo přínosné. No a pokud to nepochopí, tak je tady jediná šance a sice za uh, ty dva roky jim to spočítat ve volbách a postarat se o to, aby ti, kteří nedokážou pochopit, jak vypadá skutečný život, konečně měli šanci ten skutečný život zase zažít. Žívat. Tak, um, přátelé, to si myslím, že by mohla být taková hezká tečka za naším dnešním streamem. Doufám, že dotazy jsem vyčerpala všechny. Ještě jednou moc děkuji Filipu Klírovi za štědrou přihrávku a děkuji také Petru Grosovi a Jiřímu Kašparovi a Janu Krůtovi i vám všem ostatním. Moc krát vám děkuji. Ještě tady máme generálka na Ježíška, než nám jej osvícená EU v rámci ultrakorektnosti. Ultrakorektnosti ti zakáže pro naše dobro. Filipe, vy se teda dneska opravdu činíte. Děkuji moc, nezapomeňte napsat mail na streamzavináčxtv.cz a Martin Slabý delší dobu sledují archivní československé filmové týdeníky a tam se to termíny dezinformace jen hemží, hlavně 80. léta. No, vidíte to, vy, kteří jste dříve narozeni, tak už tu průpravu máte. Já, která jsem přece jenom narozená o chloupek, o chloupek později, tak už si to tolik nepamatuju, ale je vidět, že tam někde nahoře, kdo si shledal, že já mám právo si zažít svoje, možná ne 50., ale 80. léta, ano. <laughs> Tak, ještě jednou vám tedy moc děkuji. Děkuji Filipu Klírovi, Petru Grosovi, Jiřímu Kašparovi a Martinovi Slabému. Všem vám moc děkuji za vaše dotazy, za to, že jste se dívali. Znovu připomínám, že ve čtvrtek v 21 hodin se tady potkáme s hostem, který nám doufám vnese trochu. Vnese trochu jak to říct, svého pohledu do toho, co se teď děje v ODS, co se nám děje s naším milovaným, milovaným Petrem Fialou, řekne nám něco ke společné kandidatuře, k tomu, jestli bude nebo nebude společná kandidatura ODS do Evropského parlamentu. Takže myslím si, že to bude hodně zajímavý stream, na který se těším a i vy máte důvod se na něj těšit. Jan z Moravy ještě píše, že obdivuje moje znalosti a rozletno. Dneska jsem si zrovna moc nepředvedla, jak jsem paní, jak jsem paní Kovářovou uh, šoupla, šoupla, do topky, ale jako vidíte, že ono to prostě splývá. Jo? já si myslím, že on by se tam klidně hodila. A ještě Luděk rozehnal komentáře Vlčka Pivoňky mě vrátili do 80. let, protože přesně tyhle fráze jsou jak vystřižené z televizních novin Československé televize. Jen si dosadíte místo USA Rusko. To je svým způsobem usnadnění práce novinářů. Oni teď nemusí teoreticky psát nové články, stačí vytáhnout staré výtisky rudého práva, zaměnit USA za Rusko a může se to s fleku vydat. Berme to tak? <laughs> tak, ale to už je pro dnešní večer opravdu všechno. Ještě jednou moc díky. Ještě jednou připomínka, že ve čtvrtek v 21 hodin stream s hostem. Zítra přísně tajné, ve středu Petr, ve čtvrtek já, v pátek sever. No a v pondělí se tady zase uvidíme ve dvou. Do té doby se mějte krásně a opatrujte se.